Koncem loňského roku přitekly do regionu Jestřebích hor finanční prostředky z programu LEADER ČR 2007. Program LEADER ČR je speciálně vytvořen pro obnovu venkova, venkovských oblastí. Naše místní akční skupina Království Jestřebí hory získala v tomto programu 2,5 milionu na podporu regionu Jestřebí hory a Podkrkonoší. Valné shromáždění a výběrová komise rozhodla o tom, že 7 projektů, které byly shromážděny z těchto oblastí, si rozdělili tyto peníze podle náročnosti finanční svých projektů. Ve velmi krátkém termínu během listopadu a prosince 2007 se povedlo zrealizovat všech 7 vybraných projektů. Jako první vám představíme Jaroslava a Janu Prouzovi z Havlovic, kteří přebudovali stáj pro prasnice na moderní objekt pro chov koní, jezdeckou stáj na Popluží. Dotace pro tento projekt činila 577 tisíc korun. Měli jsme tady objekt, který původně sloužil jako stáj pro odchov prasnic a ten jsme zrekonstruovali, stará technologie se vybourala a upravila se budova vlastně pro chov koní tím, že se sem nainstalovalo 12 nových boxů, které slouží pro chov koní. A co přinese tento projekt? Chceme nabídnout lidem z blízkého okolí, kteří mají koně nebo kteří si chtějí pořídit koně a nemají možnost si ho ustájit doma, případně na něj nemají tolik času nebo i zkušeností, tak si ho můžou ustájit u nás. My se vlastně jim o koně postaráme, pomůžeme jim i se základním výcvikem toho koně. A další taková myšlenka je při vznikajících turistických koňských stezkách nabídnout možnost ustájení těchto koní i nabídnout zázemí, dejme tomu, pro jezdce. Do programu LEADER ČR se mohli přihlásit podnikatelé z oblasti zemědělství a lesní výroby, obce a neziskové organizace. Dalším z projektů je nákup lesnické techniky, štěpkovačky, vyvážičky a korby firmou Polom SRO Malé Svatoňovice, jejíž majitel Jakub Kopecký získal dotaci ve výši 260 tisíc korun. Dotace z programu LEADER 2007 byla využita pro nákup 3 strojů, což je štěpkovačka, vyvážecí vlek za traktor a následně na tom namontovaná, udělaná za na zakázku korba. K čemu projekt slouží? Pro údržbu a obnovu turistických cest a cyklotras v našem regionu. Zpracování dřeva pro následné použití na dřevní štěpku, na palivo nebo na zahrady a tak dále. Každý žadatel musel přiložit vlastní podíl. Pro podnikatelské subjekty to představovalo 50% a pro neziskové organizace a obce 20%. Celkově tak bylo na realizaci všech projektů vynaloženo 3 958 529 korun. Třetím projektem je rekonstrukce části cyklotrasy v Suchovršicích. Obec získala na realizaci 158 tisíc korun. Jak byla dotace využita, nám sdělí starostka Lenka Hozová. V naší obci jsme ji využili pro cestovní ruch, to znamená pro zlepšení cyklotrasy ve směru Radvanice Slatinský Mlýn, která prochází kolem řeky Úpy. A zlepšili nebo položili jsme nový asfaltový koberec na původní cestu, která už nebyla ani pro ty cyklisty použitelná. Cesta je určena především pro cyklisty a turisty, kteří se chtějí vyhnout frekventované hlavní silnici vedoucí na druhé straně řeky Úpy. Každý občan našeho regionu se mohl a stále může zapojit do aktivity projektu místní akční skupiny Království Jestřebí hory Budujeme region se společnou budoucností. Na administraci projektu pracovala za ministerstvo zemědělství inženýrka Markéta Ertnerová. S místní akční skupinou Království Jestřebí hory jsem se seznámila 4. září roku 2007, když jsem se dozvěděla o tom, že byla vybrána hodnotitelskou komisí do projektu LEADER ČR pro rok 2007. Mezi zrealizované projekty patří také úspěšná snaha města Úpice o vybudování kuchyně v turistické ubytovně areálu Sparta. Jak byla dotace ve výši 186 tisíc korun využita zde?
Vybudovali jsme kuchyni tady v ubytovně na Spartě, pořídili jsme jak nábytek, tak i elektrospotřebiče, sporák, lednice, digestoř a podobně. Význam projektu nám sdělí ředitel sportovního a turistického centra pan Jirka. Tento projekt především slouží ke zkvalitnění cestovního ruchu tady na naší ubytovně, která je v podstatě 2 roky nová, a nedostatek této kuchyně jsme v podstatě zkusili nebo prožili minulý rok, kdy zde byla různá soustředění, a cítili jsme to jako velký nedostatek, jídla jsme se museli dovážet, a právě tahle ta kuchyně, která tady byla vybudovaná z tohoto projektu, je velice pěkná a jak jsem už říkal, si o to hodně slibujeme a věříme, že do budoucna se budou jít další soustředění. V této reportáži vám byly představeny 4 projekty zrealizované z programu LEADER ČR 2007. Zbývajícím 3 se budeme věnovat v další reportáži.